Vítejte v průvodci strategickým a akčním plánováním. Podle mě je to laskavé místo, mám to tu ráda. Vzniká totiž z krásných představ o českém školství. Jmenuji se Soňa Španělová, rozumím vizím, jejich tvorbě a ráda bych se s vámi podělila o několik myšlenek o tvorbě vize školy. Podíváme se spolu na jednu neobvyklou otázku, která zní takto. Proč nejprve stanovit vizi rozvoje a až pak měřit silné a slabé stránky školy? Zažitým postupem je začít SWOT analýzou a následně pracovat na odstranění rozpoznaných slabých stránek školy. Jistou logiku to má, že? Řekněme, že vedení školy provede takovou analýzu a zjistí, že slabou stránkou školy je vysoký věkový průměr pedagogického sboru. Škola tak posílí propagaci nabízených míst, vynaloží finance na inzerci, částečně slevy z požadavků a začne přijímat i méně kvalifikované pracovníky. Mají vyřešeno, možná. Šlo by to i jinak? Co kdyby ředitel přizval k tvorbě strategického plánu širší vedení školy nebo dokonce všechny učitele, zástupce žáků, rodičů? A co kdyby společně hledali, v čem je škola unikátní, v čem vyniká? Uvědomili by si třeba, že jejich rodinným stříbrem je polha v blízkosti lesa a velká školní zahrada. Vizí školy by bylo stát se nejvýznamnější školou v regionu, zaměřenou na propojení učení s přírodním prostředím. Čas i úsilí by pak škola věnovala úpravám ŠVP, cílenému rozvoji pedagogů, budování zahrady a zřídili by venkovní učebny, které by aktivně využívala. Tím by škola zvýšila atraktivitu a taky prestiž. Přilákala by nejen více žáků, ale i kvalitních a nadšených učitelů. Navíc strategie vycházející ze sebelepší analýzy je velmi náchylná na změny. Pokud nastane nečekaná změna jako pandemie nebo válka na Ukrajině, budou analýza i strategie neaktuální a bude nutné začít znovu. Pokud ale máme jasnou vizi a cíle, bude reakcí na změny pouze úprava cest k dosažení těchto cílů, tedy aktualizace plánu implementace. Náš průvodce s tím počítá. Dá se to zvládnout v klidu. Vytvořme společně silnou, odvážnou vizi pro budoucnost vaší školy. Umožní nejen vám, ale i budoucím těšit se z toho, co jste sázeli. Má to smysl.